Není vám zima? Nemáme trochu přitopit? Dámy a pánové, vítejte na festivalu ve Varu! Máte tady levnější vstupné, stejné horko a potíte se úplně stejně jako v lázních. Ale tady jste na 79. strážnici, na 39. ročníku obnovené strážnické soutěže. Těm číslům musíme říct, že je tu 18 borců, z toho 7 postoupilo už z regionálních kol jako vítězové a 11 je postupujících z dopoledního kola. Mezi nimi je budoucí král, tanečník slováckého verbuňku ročníku 2024. A tím, kdo drží klíč k tomu jmenování, je porota. Předseda Štěpán Hubačka Podluží. Uhersko-Hradišťsko Erik Feldwebel. Tomáš Machalínek Kyjovsko. 20 let od té chvíle, co vystřídal Zdeňka Šimečka, který zemřel. Před 20 lety. Josef Šťastný Strážnicko. Petr Bozár, Uhersko-Brodsko. Miroslav Vymazal, Hanácké Slovácko. A Jaroslav Šraděja, Horňácko. Chlapci, chápu, že se radujete, to je naposledy, co vám tak fandí. Až vyslovíte verdikt, zase máte na rok utrum. Představení poroty seniorů. Ladislav Jožíček Jagoš, předseda pro tento rok Horňácko. Jaroslav Švach Podluží. Rudolf Tuček Podluží. Ivan Marčík Uhersko-Brodsko. A dnes nepřítomní Josef Bazala Uhersko-Hradišťsko. A Jan Pavlík Kyjovsko. Odborná porota bude odporně hodnotit následující pravidla. Při předzpěvu, intonační čistotu, zvládnutí nářečí, celkový výraz zpěvu. Co se týká tance, tak náročnost, množství, pestrost cifer, jejich návaznost, provedení gradace, vůbec celková kompozice, je toho opravdu hodně. Navíc se musí tanečníci trefit do toho regionálního stylu, který právě tančí. Musí mít také kroj, který odpovídá tomu regionu, který se rozhodli dnes představovat. Ten kroj musí být opravdu podoby sváteční, nesmí tam být žádná podoba nějakého kostýmu, nesmí tam být měkké boty, nesmí být klobouk uchycen gumičkou. Co se týká brněnských tanečníků, tak ti vystupují v současných svátečních krojích z Brněnska. Tři muziky, dvě stále, jedna nová. Z těch stálých jsou tu cymbalová muzika Burčáci a Mladí Burčáci. Dva primáši, František Ilík a Zdeněk Stašek. Primáš Viktor Procházka je zatím v negliže v šatně, ale přijde i jeho hodonínská muzika, cymbalová muzika Olina. A novou muzikou je cymbalová muzika Lašár z Velkých Pavlovic, primáš Karel Kosík. Teď se ve mně mísí pocity. Já na jednu stranu jsem rád, že budeme mluvit o Janu Gajdovi, protože každé setkání s ním bylo velmi vzácné a krásné, ale zároveň ten druhý pocit je pocit smutku, protože Jan Gajda v březnu zemřel. Byl to vynikající člověk, tanečník, propagátor slováckého verbuňku, dlouholetý člen souboru Danaj ze Strážnice, vynikající zpěvák, ten, který vychoval několik generací verbířů. Věnoval se také soutěži, protože dlouhé roky zasedal v odborné porotě a také seděl v porotě seniorů. Jan Gajda vždycky dbal na to, aby strážničani zůstali sví, aby ten strážnický verbuňk zůstal čistý. A to, co z duše nenáviděl, bylo, pokud se tam dostávaly nějaké nové prvky.
My to uvidíme za chvilku v malé videoukázce, ale ještě za mě chci říct strýcu Gajdo, vy jste měli ty nejlepší strážnické třešně mého dětství. Tož se tam mějte hezky a někdy se zase setkáme. Jan Gajda, dámy a pánové, ve videoukázce. Pokud jsem chodil na různé zábavy, plese, hody a takové dookolí a sledoval jsem hlavně těchto aktérů, kteří soutěžili tady ve Strážnici na verbuňkové soutěži, tak vždycky byli poznat svým předvedením, byli rozdílní od těch ostatních. Takže když by se ty ostatní kolem nich přiučili, odkoukali to od nich a snažili se tak pokračovat dál a vylepšovat, ne vkládat do toho úplně nějaké inší cifry, ale svoje, co se také mnohdy ukazuje, že je to pozitivní a i pěkné. A když to není pěkné a dojde do soutěže, tak mu to řekneme, že tamto ne, to tam nepatří. A tím pádem je tato věc jaksi nevyřešená, protože on se neudrží a zase to tam někdy šupne tu cifru, která nepatří do toho regionu. Thank you.
Můžete si losovat, co chcete. A pak se podíváte hned na ty první pořadí a řeknete si, jojída, toto ta porota bude mít těžké. Skoro si ani nesedne a hned tu bude mít takové velké palby. Dámy a pánové, číslo 1, Martin Vašulka. Vernýř z Kyjova, ročník 97, 27 let, písnička Na tu svatu. Budou doprovázet Polina. Co vám mám říct k Martinovi? Sám nevím. Znám ho, když byl ještě takto malinký. A už od té doby byl velmi úsporný na slovo. On je takový velmi informačně skoupý. Takže já budu vůbec rád, když z něj vyjde nějaké slovo, když vůbec bude schopný zaspívat. Nicméně to, co o něm aspoň teď víme, protože to je mlčící unikát. Na něj jsem vystřídal 3 postupné kamarády, jeho tátu, jeho mámu, nikdo ani čárku. Takže to, co můžu říct, že aspoň dneska folklorně působí jako choreograf ve skupině Sešlisa. V této skupince je zároveň Martin Pelikán, Petr Kosia i další verbíři. Bohužel se nemají šanci sejít, takže jediný for tohoto vstupu je, že je to skupina Nesešlisa. Prosím vás, zvažte si každého písmenka, které z Martina Vašulky teď uslyšíte. Martin Vašulka! Oh,
A když jsem říkal, že porota si ani nesedne a už se bude vařit hlava, tak to ještě nevěděli, že hned na druhém místě v pořadí bude vystupovat Marek Salaj. Dvakrát dvojnásobní vítězové jdou hned po sobě jako první a druhý. Marek Salaj, chorvátská nová ves Břeclav, datum narození 2001, 22 let, píseň Ejvi páni Zemanové. U něj se hodně změnilo, protože doby, kdy jeho byteček byl mládenecký, jsou ty tam. Ano, byly doby, kdy jste potřebovali pevnou obuv a detektor kovu, abyste přešli z kuchyně do obýváku. To už je pryč. Má tam velitelku svého srdce. Přátelé, po 3 týdnech se jí podařilo nalézt podlahu. Za měsíc tam přivezla kytky, za 2 měsíce kočku. Čeho se dočkáme, nevíme, jestli tohoto živla skrotí, ale když si řeknu Stella a Marek, to je mazlivé, to je skoro jako Sáša a Štěpán. Marek Salaj! Zemanové, proste panu Mariu, aby ona ochránila tu moravskou krajinu. Další verbíř je taky z Podluží a pokukoval po Markovi a na poslední chvilku se snažil podívat na ty cifry, co tam má za finesy. Protože je to náš stříbrný princ, 2x2. Karel Vlašic. Otázka, zda ho váš potlesk věcuje natolik, že to letos poprvé prorazí.
Karel je z Lohovce. Letošní vítěz Verbuňku i Stárka Podluží. Třikrát hat-trick. Tam už se mu to podařilo, že třikrát už měl tento double. Já se trochu bojím, když třeba v Pardubicích někdo dá hat-trick, tak tam hází perníky. Bojím se, když jsme řekli teď, že byl hat-trick na Podluží, abyste nezačali házat demižóny na nás. Jinak je to Kantor. Já bych v této chvíli opět použil svou oblíbenou hlášku. Prosím vás, minutu ticha za všechny kantory. Ano. Děti jim nedovolí 2 měsíce jít do práce. Křídy budou osamocené. Křídy i třídy. I hubky vyschnou a vydrolí se. Karel je trochu zvláštní, protože nemá rád děti a učí na prvním stupni. Ovšem, na státnicích mu říkali, to je nejlepší předpoklad být dobrým kantorem. Pokud máte nějaké nezvládnuté dítě nebo pejska, pošlete ho prosím do Hlohovce, protože tam krotí Karel Vlašic. Ten teplý horký vzduch tady rozvířil naplno Karel Vlašic. Přesuneme se na Kyjovsko. Vojtěch Půček ze Skoronic. 27 let stojí javor v širém poli. Je to primář symbolem muziky Širůch. Od minulého roku mu k tejpům přibyla kloubní výživa a mezi oblíbenými má uloženého primáře ortopedie v Kyjově. Zvedá činky, aby si zvedl sebevědomí. Můžete ho také vidět hrát v Lužáneckých Povolečích, což mě připomíná původ tady toho ďábla Viktora Procházku. Viktor Procházka! Když ráno začíná zkouška v 7 hodin, 7 hodin mu teprve ten hnusný americký nakousí jablíčkový telefon zvonil. Nicméně, to za hodinu stihl
i s vyzvednutím kroje Velkých Bílovicích. Doufá, že to není za body, protože už má jenom dva. A to není mnoho. To si řekněme. Což byl oslý můstek, Viktor, tam jsme prožili mnohá rána v brněnských šantánech spolu a vzpomínám na jeho geniální definici kioského večera, kdy říkal, bude kioský večer, dejte si nahoru bílé, dole modré, na nohy gumáky a dojdíte už ožralí. Doufám, že páni porotci se před odjezdem do Strážnice stačili vyfotit, protože kdybyste viděli teď jejich protáhlé obličeje, tak byste je nepoznali. Teď by vás zastavil nějaký policajt, ukázali jste mu řidičák, tak řekne, že je falešný. Silná čtverka. Ovšem, my nepolevujeme v tempu, protože vám představíme výkvět verbířů dětských. Také děti mají své, když děti uvidíte za chvilku, když přijde ten z nejstarší kategorie, že to není dítě, tak mají svou soutěž v rámci dětského kunovského léta, v rámci festivalu, který se konal 22.6. Tam v kategorii nejstarších 15 let zvítězil Šimon Janků. Uherské Hradiště, Sady. Dneska písnička Hromy bijou. Už si tady. Přátelé, pořád drží formu, protože Šimone, pokolikáte už se tady spolu vidíme? Po třetí. Po třetí. A ty jako už jsi tak vlastně populární, že ty máš další pořad dneska. No, mám další pořad. Protože ty hraješ v kolika ti cymbálkách? Pojď blíž. Ve třech. Ve třech. Klidně zavolej, ve třech. Dva pořady. Kolik je tvůj honorář na jeden pořad v průměru? Stačí to zaokrouhlit na celé desítky tisíc? Je to přesně vstupenka a stravenka. Přesně. Co budeš dělat s tolika stravenkami a vstupenkami? To se uvidí. To se uvidí. Kromě toho, že ty... Přátelé, já musím říct, že jako svět není spravedlivý. Protože tento člověk, řekni, jaké jsi měl vysvědčení. Dvě dvojky jsem měl. Dvě dvojky. Dvojku maminko měl, dvojku, jo? Navíc podívejte, jak dobře vypadá. Má modré oči. Zeleno, modré, hnědé.
Já nevím, tady co svítí, oni to si nepoznají. Kdybych řekl, že švírgáš, tak stejně neví nikdo co. Takže má krásné, hluboké, modré oči. Kdyby na to byla pravda, to je stejně jedno. Teď navíc ty hraješ na co všechno? No, na housle hraju. Na housle. V třech cymbálkách. Kolik máš děvčat? Nula. Nula. Oficiálně přiznaných, to víme. Přátelé, všechno se mu daří. My ti to moc přejeme. A vzhledem k tomu, co všechno ty děláš a umíš, že i lyžuješ, tak já mám tu čest vám představit Ester Radeckou slováckého folkloru. Šimon Janku. Já jsem jí neřekl, že jsi byl desátý, jsi byl jako v celé republice desátý v těch zpěváčkách. No jako mezi deseti prvníma. Mezi prvníma deseti? Tak skromný. Takže jsi nechal za sebou asi miliony jako dětí jiných zpívajících. No, skoro. Tak to nebudu dodávat, protože to už bys nám neprošel futrama, jak by se znesl. Šimon Janku! Šimon Janku, naposledy jako dětský verbíř. Já mu moc přeju to, co přejeme vždycky všem, aby zvládl ten přerod do těch dospělých verbířů, protože se to podaří málo komu. A třeba to Šimon bude, kterému se podaří. Ještě čas má Sebastian Herzán, 12 let, starý Podvorov, které dívča nemá doma frajíra. Sebo, kamaráde, platí, které dívča nemá doma frajíra. Ano. Prosím tě, cymbalová muzika revíz, nebo remíz, co to znamená remíz? To je, jak kdyby po podvorovskou cesta. A tam roste co? Tam jsou stromy jako remízek, nebo to je co?
Taká trať? No. Vina. Dá se říct, že jo. Ale víno ještě tam nepijete, lumpy, ne? Ne. To je cymbálce, ne. To jsou rád. Soubor máš nějaký? Jo. Jak se jmenuje? Defese Kordulka. Jo. A děcka? Ti fandí třeba ve škole, nebo? Jo. Že verbuješ, jo? A jak jsi to pozná? Třeba nosí ti svačinu, nebo? Ne, řeknou mě, že mě drží palce. Jo. A nějaký děvčata jako kolem? Víš, Šimon jako nula, jo? Takže sice jako byl první, ale nezabrala. Ty máš nějakou jako Aničku nebo Mařenku? Jakože holku nemám, ale fandí mě kamarádky. Fandí ti kamarádky. A viděli jste přitom ten pohyb? A fandí mě kamarádky. A ty třeba neseš nějakou tašku dom, třeba nějaké děvčici? Ne. Ne? A tak podle čeho třeba jako vybíráš děvčata? Třeba když jdete kolem, tak viděla jsi v podvorově, kam jde do baráku nebo do bytu? Co? Ne. Ne? Dívej se, když dojdeš do baráku, vždycky musíš na první rande jít z kramlů, takové velké železo, nebo aspoň s velkým hřebíkem, a musíš rýpnout do zdi a zkusit, jestli ten barák je z pevného nebo z kotovice. Takže já vás mám učit, co je to láska. A dobré je třeba jako zahrádka taková jako pěkná, víš, jako nějaký bazének nebo tak, ale že zase ta zahrada moc velká, to nebrat. Kde jsou velké motyky, to záda potom ruky tě bolí, víš? To ne. A můj tatínek říkal svůj oblíbený, jako víš, vtipeše říkal, jako ideální míry, jaké mají mě děvčice, víš? Mm-hmm. Jak by měla vypadat děvčica taková? Co pěkná, jak bys si představoval, co babu nějakou? Taková jako, no? Ne úplně no? Štíhlá, no? Ani ne tlustá. Že? Asi takhle. Ne, můj tatínek vždycky říkal, víš, jako 92, 30, 42. Co to je? 92 roku, 30 milionů na knížce a 42 horečku. Kamaráde, život tě naučí. Teď máš 12 roků, to všecko ještě dojde. Sebastian Herzán. Na cenu tu litery.
Sebastian Herzán. Moc zdravíme diváky televize Noé, také u YouTube, všechny, kteří se díváte. Jsme rádi, že jste s námi. Budeme se těšit na to, že zhlédneme tady na tanečním parketu Mikuláše Zlomka. 9 let, Dolní Bojanovice, píseň Až já půjdu přes vodu. Nejvíš je Mikulášu jako důležité vybrat si správně kameru. Ty to máš v pohodě, ale já se musím dívat na jednu kameru, vypadám pěkně zepředu. Rozumíš, že není vidět, že mám břuch. Na druhé zase jde vidět, že mám dvojitou bradu. A z toho velkého jeřá bude vidět, že mám kůty. Ty jsi v pohodě. To ti taky přijde, neboj se. Já se znám s tvým taťkou, to je velice poctivý člověk. Ten je tak poctivý, že on tady hraje a říká, řekněte mě přesně na nějaké minuty, já objednám záskok. Taťka hraje na co? Na cymbál. Tam to řekni, do toho lízátka. Na cymbál, taťka. Tak. My nevíme, jak hraje výborně, všechno tady neslyšíme. Tak co voláte výborně? Ale výborně on se to umí zmanežovat, protože on jako velí ve velké firmě. Prosím tě, kdyby jako chtěl přispět třeba na chudého moderátora, tak klidně může a řekli bychom i název firmy. Ale protože nezaplatili, tak se bojím říct, že mám u vás objednané dveře a nevím, jestli mi dojdu v celku, nebo dojde jenom zlomek. Prosím tě, kdo tě chystal na soutěž? Mamka a taťka. Mamka a taťka, výborně. Máme napsáno Jara Švach a Marek Salaj. Jo, ti taky, výborně. A prosím tě, a jak to u vás probíhá teda? Kde trénujete? V garáži. V garáži. Aspoň auto si vytáhnete, nebo si sednete, uděláte si videorozbor jako na přístrojové desce. Auto je spíš venku. Auto je spíš venku. Tam to mastíte. Takže jako jak jsou garážové skupiny, tak máme i garážového verbíře. A prosím tě, ty jsi ještě vášnivý rybář. Jo. Co jsi chytil? Kapra. Jak velkýho? 83 cm. Malá zkouška. Ukaž mě, co je 50 cm. Ano, takže přepočítám, měl asi 74. A prosím tě, a to jsi ho viděl někde na Moravě, jsi ho chytil, nebo kde? V práci v rybníku. Jo, tak, takže tatínek vyhnal ty chlapí od strojů a řekl, potopte se chlapí, jako s brčkem dostanete prémě, když malému pověsíte toho kapra na háček. Přátelé, vynikající verbíř, který přišel sem před 2 lety, zatančil si v ringu volném a natolik ho to chytlo, že řekl, já tady chci být, já půjdu, ta cesta trvala pouhé 2 roky a je tady jako vítěz. Vzácný příběh Mikuláše Zlomka. Thank you.
Mikuláš Zlomek. Bylo to výborné. Chtělo by se mi i říct, proč strašit s Mikulášem v létě. Nicméně, jdeme dál. Poprvé jsou tady burčáci, chlapci šikovní, opálení. A proboha, já jsem vám chtěl říct, že tato muzika to má vypracované, protože má tady svého osobního lékaře, mají mezi sebou urologa. Ano? Protože se dívají i naši kamarádi jako hasiči v Kostelci u Kyjova, kluci ornitolog. Oni by nerozuměli, oni mají od rána tam okrskovou soutěž a protože se připravili už od pátku, tak aby jim to někdo v pondělí vysvětlil, až začnou vnímat. Kdežto cimlová muzika Olina má dva psychology. I to je někdy málo na normu, ano. A z toho jeden z nich je adiktolog. Zase pro naše kostelecké hasiče to nechcete, ten by vám to pití zatrhl od začátku. Jakub Říja Strážnice! Po třikrát jsem na okénko klepal, doufám, že je ta písnička, protože s Kubou jsme nestihli mluvit. Protože on byl v průvodu, rok 30, nebo 32 let má ročník, 1992, byli poprvé v průvodu, museli přemlouvat tu svou malou děvčicu, aby šla. Nejdřív se nechtěla oblíkat, pak se chtěla oblíkat, malého ještě nesli, takže uvidíme, jestli Jakob nemá už Kuba Hexenschuss, z toho, jak malého tahl celý ten průvod. A malá celou dobu říkala, už tam budeme, už tam budeme. On říká jako Kuba, tak se dívej po těch pěkných holčičkách. No a ona říká, tady žádné pěkné holčičky nejsou, tady jsou jenom upocení lidé. A když tam došli, tak říkala, děkuji, už jsme sem došli, už je konec. Oni říkají, to je teprve začátek. Takže dojeli do vozíčku, usla a spala celou dobu. Tak doufáme, že Kuba se teď přešaltruje, rychle dáváme mu trochu na čas a že místo juchu nebude dělat ču, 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 ču. Jakub Říha! Po třikrát jsem na okénko klepal a na svoju frajárečku volal. Otvor mi už k nám radši nechod, už mě ani od muziky nevod. Vadili se mamulenka moja, nesmím být šohajku frajárečka tvoja. Vadili se thank you.
Jakub Říha. Strážničan, tak se mohli vidět, že to ten Jan Gajda tady nevedl špatně, musím říct. No a jak to vede na stavbách stavby vedoucí Patrik Matušina z Uherského Hradiště. 27 let, písnička Ach, můj milý tatíčku nás vede k tomu, že tu má svou dceru. Kde je kočárek Tůle a malá? Nevidím, nemáváte na mě. Už vidím. Přátelé, Patrik Matušina byl dlouhou dobu takovým Mirkem Dušínem. On nevydal ze sebe žádné sprosté slovo. Ano, poté, co už pátý rok dělá stavby vedoucího, má celou sbírku sprostých slov zkompletovanou. Kovářova kobila chodí bosa, takže furt ten barák máte prý doma jako rozbitý. Ty, že už jako trochu říkáš, jako já ti ten kroj zamču. Ale malá prý jako je taková velká faninka. Vždycky, když se objeví tatínek, otočí se zádama a udělá bak. Takže prosím tě, aspoň tady před kameramaju drž, aby se dívala. A co to tam máte dobrého? Nepapá dřevěné kostečky. Jo, to jsou takové ty molitany. Tak Patriku, pojď na to. Tatíčku, jak mě pán Bůh strestal. Vždycky jsem sám hojný bal, vždycky jsem sám hojný bal. Loňu jsem se dostal. Vždycky jsem sám hojný bal, vždycky jsem sám hojný bal. Loňu jsem se dostal. Kucírajte! Tak to rozepil ruce Patrik Matušina. Mamko dobrý, jednička. To jsme rádi, že slíbil aspoň tobě. Ale on se totiž líbil i tady klukom jako burčákom, protože já to schválně říkám, on jim řekl, kluci hrajte. A viděli jste Zdenu Hudečka, jak udělal. Jan Vozár, Uherský Brod. Zdeno, on tam vyhrál v tom Brodě, kluci u vás. To mám poznamený, asi jo, to mám tady světlo, tak asi vyhrál. Jde ve šlepích svého otce. Peťo, vyhrál u vás, u Uherskobrodsku. 25 let, naši páni z tého města, přátelé, budoucí chirurg. Moc vám chci poděkovat jeho jménem, že od 1. července bude pobírat podporu v nezaměstnanosti. Moc vám děkuji za to, že mu vy všichni platíte krásný měsíc prázdnin. Ale pozor,
On půjde do Havířova. Pozor, Havířov, Havířov. I Patrik Hrouzek byl v Havířově. Takže jsme vlastně zjistili, že Jan Vozár se snaží udělat vlastně takovou sociologickou sondu do duší svých budoucích pacientů. Proto chce být aspoň ten měsíc na podpoře. Zdravíme Havířov. A celou mou velkou rodinu, kterou tam mám. Jan Vozár. Že si přál, by řekl, že přítelka má narozeniny. Jsem mu řekl, co jsme tady jako nějaký hraní na přání, jako začali zpívat, to ani náhodou. Ale pokud řekneš ještě dvakrát starým burčákom kluci, oni ti určitě něco zahrajou. Jan Vozár! Právě vystoupil Jan Vozár a pes. Pozor, ten pes může být ozbrojen. Nepřiblížujte se k němu. Máme tu pro vás veselé číslo, jak tři sekuritáci chytají malého pražského krysaříka. Času máme dost. Kdyby někdo ze zvukařů se chtěl zapojit, klidně můžete. Sledujeme přímém přenosu koridu španělskou. A co neděláte, máte prázdné ruky, tak tam něco nejde do té ruky, ne? No to je něco strašného. Pes stále vítězí. Pes sekuritáci zatím 3-0 stav utkání. Petr Polák, Kunovice. Narodil se v roku 2000, je mu 23 let, píseň Když se voják. Letos se z něho stal bakalář informatiky, viděli jsme ho tu několikrát jako kluka. Jeho tancování se mu stalo vášní až tak velkou, že dneska pracuje ve vojenském uměleckém souboru Ondráž Brno. Přitom stíhá studovat, nově se bude sestěhovávat se svou přítelkyní do jednoho bytu. A já říkám, a kdo už u vás velí? On říká, my se ještě teprve tak ozobkáváme. Tak si vzpomínám na svůj oblíbený citát Jana Wericha, který říká, tak dlouho se názory obou partnerů zbližují, až ten její definitivně získá navrch. A kdo říká, že tomu tak není, kecá.
a umývá doma nádobí a potupně vynáší koš. Petr Polách! Matéja vojeně pěkně a vím svýmě. A on pěkné vylažení pěkně svýmí keračuje. Co se to tam měj napsaného na tom transparentu, ať řekneme do televize a také na YouTube, děkujeme za to, že nás sledujete. Peťo, hobluj víc, dici šuaj z Kunovic. Krásné. Tak Peťa to zvedl, já doufám, že vás zvedne i pohled na další tanec, který je příbuzný Verbuňku, máme tu druhou přestávku a přesuneme se na Kyjovsko, protože
verbuňku podobný tanec příbuzný je tanec poholence. Můžete tam najít prvky jak verbuňkové, tak také hošiové, třeba z Podluží. Je to mužský tanec, který ještě v první polovině 20. století se přetančovával a byl spojen se s tancem Slovenska, s párovým tancem, ze kterého se později vyvinula skočná. Typickou písní je S dovolením, chlapci, s dovolením. A já musím pochválit režii za to a dramaturgii, že vybral právě Chasu ze Svatobořic Mistřína, kde tento tanec se doteď udržuje. Pokud někdy pojedete na Hody, stojí to za to vidět, ti kluci opravdu přijdou z toho průvodu a mají nachystány verše, mají nachystány vlastní písničky, které jakoby v tom osadkovém soudu probírají toho, co se děje na vesnici a čím zrovna žijí. Dnes tedy nebudou to ty verše, které jsou šitý na míru, ale i tak uvidíte stárky, tím jsem myslel kluky a holky, a uvidí tak taky Chasu. Takže Poholence, Svatobořice Mistřín. Thank you.
já nerozízen, lepůž díkou motyku. Sečku rezal, hotový tlen, prky míšal kopistů. Svatobořice Mistřín, velká dvojdědina, kde se rodí takto vysocí tenoři. Jmenovitě Ondřej Výlet, Dominik Hajný, Jakub Hajný, Martin Žihák, Petr Marada, Jan Hajný. Udělejte bordel. Václav Varmuža, no. Adéla Žiháková a Kateřina Martikánová. Kačenko, vás je doma plná chalupa děcek, tvůj tatínek, vynikající tanečník, jako bývalý tanečník Hradišťan, říká, aspoň jedno z mojich děcek se dostalo do finále verbířů ve Strážnici. Takže speciálně zítra bude velký řízek pro Kačku Martikánovu. Děkujeme, díky moc. A můžu doporučit si na to zajet v reálu, bývá to opravdu hezká podívaná. Z Hanáckého Slovácka přichází vítěz regionálního kola Tomáš Matulík z Velkých Bílovic. 25 let, písnička A v tém Brně v krajním domě. My jsme se tu s Tomášem potkali už před 2 lety ve finále a to úplně nebylo v pořádku, to, jak se připravoval na tu soutěž. Protože, no, jak to říct slušně, jak se řekne slušně ožrat se, byl opilý, nebo byl unaven atmosférou, řeknu. Byl unaven atmosférou a spal nám tady v autě a jeho přítelkyně se tam k němu jako taky přibrala, nadspala do toho auta a on nám přišel celý pomačkaný. My jsme říkali, to nemůžeš jako tam být, to prostě nejde, že ty tam lezeš, prostě verbíř má přednost, ty jsi měl lehnout pod auto. A to vyslyšeli, přátelé, její rodiče, proč jí řekli, ty nikam nebudeš, nepojedeš, on taky bude doma. Připravuje taky Šepán Slavek, říká, ty taky budeš doma, já ti budu kontrolovat. Takže on spal opravdu, tentokrát je doma, jinak se připravují verbíři, jak z toho Hanáckého Slovácka, tak i podlužáci v jednom hokejovém týmu. Představte si, hraje Salaj, Helešic a Matulík.
A já mu říkám, a co hraješ? On říká, já hraju pravé křídlo, ale většinu hraju jenom tam, kde mě dovezou brusle. Ale protože aj tak chytám často hranu, nemám tu techniku tak vymakanou, tak často aj chytám na zemi. Takže uvidíme, tady ty prkna už jsou takové letité, jestli tu hranu nechytne aj tady. Tomáš Matulík! Tak jak je to bylo, chlapci, u Tomáše Matulíka, bylo to dobré. Já nevím, jaké jsou sazby, víš, u nás ve fotbale míváme jako velké, víš, jako když dáš góla, ještě když jsi potom v televizi, to je za víc, jako, nevím. No, chceme slyšet, kolik dáte. Ne, tak počkej, jako, Olina pravidelně mívá tady štěně jako Plzně, a vy? Přátelé, vidíte, tak ti už si u nás nezahrajou. Protože skotskou kapelu jako škodlivou nechceme. Podívej se. Podívej se, jak to dělá Vít Vymazal, Rakvice, když na vojnu písnička. 22 let. Ten pracuje v pivovaru. I když, přátelé, to bylo geniální, on studuje provoz techniky. Já se ptám, jaká je to technika, nebo to je traktory, nebo auta, nebo... Já nevím, motory, on říká, já nevím. Říkám, jak nevím, však to je vysoká škola, to až pak poznáš podle toho, co máš napsat na diplomu. A já radši to pivisko radši budu vařit. Takže jsme zjistili, že se nám tady rozrůstá komunita pivovarníků, takže když vy nic nedáte, tak pojď Vít Vymazal, říká, porotě, já už jsem si připravil první ležák z vlastní zahrádečky. Bohužel nevím, jestli ví, že Tomáš Machalínek je už, podívejte se, u toho postavou takový jako zasloužilý sládek, že jo. Tam to jde vidět ten kvasničák, jak to tam pracuje. Prosím mě, Tomáši, postav se nám. Oni tě stejně všichni viděli. Já jsem tě bohužel viděl i v plavkách. Takže pozor, pozor. Ne, tam kroutíte hlavou, že ne.
Přátelé, bude tak hlasování. Kdo si myslí, že Tomáš je pěkný? Ano. A teď se zeptám všech těch 5000 lidí, co zvedali ruku, jestli víte, že lhát se nemá. Takže prosím vás, doufám, že Víťovi ten jeho první uvařený ležák jako neskysl, aby mu ho Machoš jako nepohaňal a nedal mu trestné body za to. Tak mu popřejme, dej Bůh štěstí! Když na vojnu verbovali 100 dolarů se libovali 100 dolarů celý mu nedůr. A ty syneku koňa šíruj. 100 dolarů celý mu nedůr. A ty syneku koňa Vítek Vymazal, loučí se s námi škudlivá cimbová muzika Lašár. Martin Pelikán Bukovany. Jo, počkej, máme tady plakáty Tomala, Popela, Pelola. Jo, takže vy spojujete dva vítěze. A bohužel jako se kamera neotáčí a nedělejte to, protože já tam vidím velká těla, které mají na sobě velká písmena napsané Pelo. A teď už vůbec nevím, jak si to mám vysvětlit, protože tam svítí. Chci mít tělo jako Pelo, bohužel to drží u děvčata. Děvčata, přece nechcete vypadat jako tento chlapec. Pro Boha. Přátelé, Bukovany, to je takový velký jako úkaz. Rodina Pelikánová tam ještě činí, to by byly nekonečné historky. Já bych se mi jako si vzpomněl, co znamená, když máte K plus M plus B, na co se to používá, kromě toho, že jste přispěli a zdravíme na Noé, na dobrou věc charitní, na tu tříkravou sbírku, tak to znamená klíče, mobil, brýle. Jo, ráno uvidíte, co jsem si nevzal. Tak přesně toto má Peloš vytetováno na ruce, má tam napsané peněženka, mobil, klíče. Jo, a říká, prosím tě, já jsem si změnil písničku, řekni mě to, abych jako to nepokazil, tak prosím tě, Pelošu, máš Já jsem stárek slobodný. Pelošu, tady se dívejte, tam dozadu. A mě. Prosím tě, jsi soustředěný, tam máš diváky. Pelo, máš. Tak. Přátelé, vzhledem k tomu, že bude otec 27. září, tak děkujeme vládě, Fialové vládě za to, že dala otcu možnost mít otcovskou dovolenou. Protože přesně hody v Bukovanech jsou až měsíc poté. Tak říká, ono to vyjde, víš, než moje dojde ze špitálu, potom jako budu na otcovské dovolené, pak si mu dovolenu normální a bude to krásné a spojím hody.
Bukovany v alkoholem Odéru. Platí to Martin Pelikán. Pelikán. Já už se tam znova nechci dívat na ta těla. Nechci, nedívejte se tam, nebudete spát 14 dní. Je ono to ještě zvětšuje ta obrazovka. Už si sedníte, když nás zakážou. Když to jde do Noé. Petr Huňář, Břeclav, Stará Břeclav. Jeho dědeček přivedl jeho tatínka Jarovi Šejochovi a říká mu, něco ho nauč. No a postupně se naučil tančit, hrát, asi na housle, že jo, na gajdy. Doma jsou potom tři bráši a jedna děvčica, všichni se věnují folkloru a všichni jsou velmi dobří. Jeho bratr tady verboval, Janek Huňařuj, teď je tady Peťa Huňařuj, ten nejmladší z toho velkého klanu. On je opravdu hrdý na ten svůj stav a to, co nejvíc miluje, jsou léta, kdy každou nedělu oni jedou na ty slavné podlužácké hody. Já si vzpomínám na to, když jsme taky jezdívali na krásného pana faráře v Podivíně, když jsme tam seděli, tak on říká, pojďte všetci na faru. A všecky tam měli jako zhlídlé, říká, ty upust, protože ještě nebyly ohlášky, jestli chceš, zrovna tě napíšu. Co ty sám zpíval? Mně by nevadilo, že jsi jako tak zval v takovou hodinu, ale že to bylo falešné, takže ty půjdeš do scholy si to potrénovat, ano? Na tebe vím všecko, to už nemusíme ani zpovídat, to ti zrovna říkám, že bude třikrát očinás, dvakrát zdrávas a celý týden budeš růženec před spaním. Takže opravdu na podluží to žije a i to, že dokážou tam ti faráři, kteří tam dělají velmi dobrou práci, pracovat i s mládeží a i v dobrém, že je podporují třeba v hodech a v tom folkloru a přitom nezapomínají je vychovávat, je vlastně fajn. Takže děkujeme i tímto televizi Noé za to, že nás přenášíte, nejenom, že jste křesťanská televize, ale že také jste vlastně jediná,
která přináší folklor a je to moc hezké, když i ty tetičky, stařenky, babičky, maminky, které tady nejezdí na to hrozné horko, můžou přijet. Takže děkujeme, fakt děkujeme. A teď už uvidíte Petra Huňaře. Na tu svatou Kateřinskou nedělu zverbovali dva mládenci. Petr Huňař. A to jsem neviděl, že poprvé v životě předám diplom. Děkujeme za účast Pavlu Vařechovi zrovna. Stará Břeclav, tak teď 12, když Peťa Huňař, Stará Břeclav, teď Radim Helešic je taky ze Staré Břeclavy, tak tu máme starobřeclavské okénko. Peťa je technolog, vinař. Mají úplně novou linku v práci, tak je velmi spokojený, protože linka moc nefunguje. Není moc práce, hodně tráví ve svém call centru čas tím, že volá technikům, tak si vytelefonují, už si týkají všichni. Sice to víno jako šumí jinak, než má, ale prostě je tam sranda. A jinak je to odvážný člověk, on velmi fandí Liverpoolu. Koupil si lístek do Liverpoolu a jel tam se zájezdem Sparty. Přátelé, sedl si jako těsně vedle toho spartianského sektoru. Vy víte, jak to dopadlo. 6-1 nám Angláni nakopali. No a jaký to má potom závěr, že Radim zpátky už se Spartianama nejel. Zaplatil si hotel navíc. A jinou dopravu. No takže vlastně tak odvážný není. No a Prahu má zakázanou zhruba na 5 let dalších. Dámy a pánové, Radim Helešic! Keca dívča vydávalo šájek pod oknem stál a
pána svoju. Starou mám tu prežalostně zavolá. Moja stará mamíško, pojďte sami podívat, jak mě nemá srdce bolet, keď ju vidím s druhým stát. Moja stará mamíško, pojďte sami podívat, jak mě nemá srdce bolet, keď ju vidím s druhým stát. Tak takto úžasně se veruje na podluží. Prosím, porota, teď kluci, neodcházejte, zůstaňte tady, aby jsme tu přestávku nějak mohli dobře načasovat, protože tato přestávka bude speciální. Sami jste si o ní řekli, protože už v roce 2019 tu byli japonští verbíři. Tolik se o ně stáli, že jsou tu letos znova. Dámy a pánové, na pódium přicházejí tentokrát dva pánové. Yoshihiko Chūjō a Kazuhiko Saihara z Japonska, z ostrova Honshū. Pánové, umí některá slova česky, viděli jste, že jsme se zdravili po evropském způsobu a s nimi je tu také překladatelka paní Hisako Yokoyama. Žijící v České republice. Musíme říct, že jsou obdivuhodní, jak jsou připraveni, jak jsou veselí. Dokonce nám říkala paní Yokoyama veselou historku s tím, kdy její jméno se podobá Yamaze. Takže když tady byla u doktora, tak sestřička vyšla ven a volá paní Kawasaki. A já tu mám napsáno, že pánové znají otázky dopředu, mají připravené odpovědi, proto moderátor dodrží pořadí a význam otázek. Připravte se, začínáme. Ale nejdřív chtěli bychom vám poděkovat za pozvání. Jsme velmi rádi, že jsme s vámi. Děkujeme moc.
Pozor, teď jako čtu úplně přirozeným způsobem. Kde jste měl možnost se poprvé setkat s tancem Verbuňk? Jak jste se k Verbuňku dostal? Kdo vás učil? Od pana Sajhary. Když jsme měli kurz českého tance v Japonsku v roce 2010, učil nás pan lektor z taneční školy Dvorana a paní učitelka z brněnské taneční konzervatoře. Padá Rosenka jsem se učil od toho pana rektora.私はチェコのいろいろな踊りをたくさん、ラドミル・レイシェックとその奥さんのエヴァ・レイシコバーさんに25年間ずっと習っています。2000年にチェルベニーコスタレッツのフェスティバルに日本の踊りを踊ってほしいと言われて、それが初めてのチェコの体験です。ハジメ、と víme、Červený kostelec taky. Umíte karate? Já umím plně japonsky, ale nechci vám brát honorář. Takže stručně. V roce 2000 nás pan Radek Rejšek požádal o vystoupení. Ano, požádal. Já vám klidně dám desky, že po ty papírky. Děkuji, jste hodní. Požádal o vystoupení japonského tance na festivalu v Červeném kostelci. Po festivalu jsem se zúčastnil kurz souboru Jarob v Praze a viděl jsem Verbuňk. Ten ve mně vzbudil zájem. Když pan Rejšek jezdil se svou manželkou do Japonska, Judy nám pervoval. Krásné. Verbuňk je dost náročný tanec. Co vám na něm zaujalo, co se vám na něm nejvíc líbilo? やっぱりストローダンスも好きで、私もハンガリーの踊りをずっとやってたことが多かったんですけども、やっぱりハンガリーの踊りをずっとやってたんですけども、その中でやっぱりチャルダッシュも好きでしたし、ベルブンクのいろんなところもあったんで、やっぱりその中の流れの中で最後にこうチェコのベルブンクにたどり着いたっていう感じです。 Tancoval jsem maďarský čardáš a verbuňk, takže je pro mě slovacký verbuňk blízko. Krásné. Disabojak na té vojně pěkně a doju stýru jej. Kecem kosi upoza fumni trabu. Ej, kecem kosi, daisuki des. Verbuňk daisuki. Mám moc rád Verbuňk. Strašně miluji Verbuňk. Krásné. Já tu mám ještě další dotaz. Myslíme teď, že budeme odpovídat po jednom. Součástí Verbuňku je i zpěv. Jak je pro vás těžké naučit se text české písničky? Jak dlouho vám tak trvá naučit se tu jednu písničku? Ano, saišou naratta toki wa odori dance dake dattan desu kedomo, kashi mo yappari oboe nakucha ikenai tteiu koto de, koko ni iru chūjō san no hō kara Radik san ga utatteru eizou o wakete moratte, sore o minagara oboe mashita. Demo nakanaka cheko go wa mutsukashii no de 随分時間がかかりました。Dnes zatančíme
Padá, padá, rosenka. Když jsem se poprvé naučil tanec Padá, padá, rosenka, učil nás jenom taneční kroky. Později jsem dostal video, jak zpívat pan Rejšek. Při sledování videa jsem si zapamatoval text. Trvalo mi to dlouhou dobu, protože je čeština pro Japonce velmi těžká. Ale děláte to moc hezky. Děkuji. A já teď skočím k tomu dalšímu dotazu u pana Čužo, aby jsme to trochu posunuli dál. Kolik let se tanci věnujete? Jak dlouho tančíte verbuňk? Padá, padá rosenka wa 25 let. Ano, asi tak dlouho, jak padá rosenka. 25 let. Takže máme tu kurz japonštiny Padá, padá rosenka, japonský 25. Poslední dotaz. Vystupujete v Japonsku s verbuňkem veřejně a při jakých příležitostech?日本のチェコ大使館とかチェコ日本友好協会っていうところで行われてる行事などで踊っています。それからあと毎年チェコフェアっていうのが開催されていて、そこでもチェコのカップルダンスと一緒にベルブンクも踊っています。からもう一つは2週間ほど前なんですけども、ワールドクラシックベースボールっていうんで、去年野球ベースボールの世界大会が日本で開催されます。日本であってアメリカでやられてっていう形に、そこにチェコのチームが来て一緒に試合をしました。でそれを記念してチェコの日というのを日本のプロ野球の中で日を設けて、その時にイベントが開催されて、そこでもチェコの踊りとベルブンクを踊ってきました。テッツボイムシェフィムシェツキビスオープンザポスイデセッレッテラパンサイハラベデタネチニソーボールアチャストtakže často předvádí české lidové tance na akcích na žádosti české ambasády v Tokiu a japonsko-české společnosti. Ještě se každoročně koná český jarmark z naší účastí. A ještě, možná většinou z vás nevíte, že loni se v Japonsku konal mistrovství světa baseball a zúčastnil se i český tým. Český tým byl u nás velmi oblíbený, proto před dvěma týdny se konal v Japonsku český baseballový den, kde jsme propagovali Českou republiku tancem a berbuňkem. Děkujeme. Toliko oficiální dotazy. My se děláme trochu legraci, ale je to úžasné, my si to velmi vážíme, to, jak obdivujete naši kulturu, jak se o ní staráte, je to krásné. A teď má dva moje soukromé dotazy. Chlapi, je lepší české nebo japonské pivko? Čeko no bíru je japari sekaiichi desho, japari ichiban oishii. České pivo je nejlepší na světě. No konečně to zaznělo, to jsme chtěli slyšet celou dobu. A už úplně poslední tady pro kamaráda Čužo. Za kolik by se dala koupit půl litr sake, jestli jako půlčan? Nebo že bychom vyměnili, mám dobrou duranciu, že bychom sem vzal sebou. Jsou různé jako třídy. Různé třídy. Proto, když je to hodně kvalitní, tak stojí asi 100 tisíc? Čeho? Moment. 100 tisíc? Moment. Proboha, teď jsem se orosil, tak to chci nějaký šunt, když tak. Ale opravdu ano, 100 tisíc japonských jenů. A to je v korunách kolik? Takže 7x. Tak to 700 tisíc? Ano. Proboha, asi začnu pálit z rýže. Děkujeme moc, dámy a pánové, toto by naši vzácní přátelé, propagující naši českou moravskou kulturu. My ještě uvidíme verovat před ringem volným. A jdeme na burčáky a poslední blok soutěžících.
Jan Hrbáček z Louky. I když on teď 14 dní bydlí už v Tvarožné Lhotě, on říká, kdyby to Tvarožňo Hlotáci nevěděli, tak to ještě neříkej, já už jsem to stejně řekl. Aby v tom byl pořádek, Popelnicu za loňský rok má ještě v Luce, letos už poprvé Tvarožná Lhota bude placená. Píseň Bozatínské vršky holé. Staví tam nový barák pod kopcem. Jeho manželka Faninka je totiž ze Lhoty. Oženil se dobře, protože tata a tchán jsou ještě chlapi při sile, tak hodně pomáhali při stavbě. Jinak víte, kdy končí stavba rodinného domu? Ano, smrtí stavebníka a pak nastupují děti. Máte pravdu. Přestože barák ještě nestojí, tak trnkový sad je opečovaný a je zdravý. Jinak, kdybyste potřebovali dát sebevědomí, Jan Hrbáček pracuje s mikroskopy jako výrobní inženýr. A máme tady hlasování tatínkovské, má soukromý výzkum vlivu slováckých tanců na uspávání dítěte. Na třetím místě je zatím Sedlácká, to moc nefunguje. Na druhém místě Strání a jenom ta pohupovaná část. Na prvním místě, neberte si to osobně, ale nejvíc uspávající je Danaj. Jan Hrbáček! Zatínské vršky holé, nebudeš ty dívče moje, nebudeš mě nás pozorné, hospodina milou, nebudeš mě nás Hrbáček. A na scénu přichází Jiří Adamec. Tentokrát poprvé můžeme říct oficiálně ze Strážnice, protože to bývalo dřív Veselý nad Moravou, Slavkov u Brna, ale teď Strážničan opravdu už bydlí ve své milované Strážnici. Písnička Sůrodiče synka měli, věk 38 let. Už to stojí za potlesk. Dámy a pánové, vychutnejte si druhého strážnického verbíře letošního finále. Thank you.
Veselý, rozjuchaný Jirka Adamec. A přichází nabušený Krištof Bušina. A má napsáno, že s těmi, celou vidíte podle kroje, a my vidíme i podle plakátu Verbíři z Doliny, Kikine Hobluj, že bude pravděpodobně prezentovat staroměstský verbuňk. Jinak Krištof je četař, výsadkář, tomu my desátíci ve výloze. V záloze. A tady modrokníčkáři první řadě už vůbec neví, co to je jedno. Tak přátelé, já jsem se ptal, jestli to pořád funguje tak, jak když byl ten Langmajer v tom slavném filmu Co pak je to za vojáka, tak říká, že tak funguje, že opravdu, když mají ty kurzy přežití, takže to jídlo si musí ulovit. A většinou dostávají 5 samic. Takže dostanou králíky, tím jako vypustí, oni ty králíky opravdu chytají a potom si je musí jako upéct. Jednou, když byly prémie, tak dostali kozu. Takže Krištof jako umí, jo? A i stáhnout králíka. Ale jestli umí verbovat, uvidíte. Protože právě teď začíná jeho soutěžní vstup. See you.
S vojenskou písní vystoupil vojín Milan Koupa. Krištof Bušina. Krištof Bušina, to je mašina. A zase, že to říkají zrovna holky, teda, nevím. To připomnělo jako historiku mého tatínka, taky jako, on byl špičkový kriminalista, tak mývají taky takové ty vtipné jako vyvedení, tak je taky jednou z Brna naložili do tmavé dodávky a že vezou na neznámé místo. Tak je vezli na neznámé místo a dovezli je tady jako vyhodili do lesa. A jeden z nich říká, týš, jak to jsou vápenky, já tady zorhe mám chatu. Tak nic neřekli. A měj dobývat kotu, říkají, kluci, to je holubího chata, to je jasný. A dřív než to ti oficíři, tehdy se ještě muselo objíždět celé nadaleko přes Slovensko, tam dojeli, tak kluci už tam točili, jako. No jo, no, Javořina. Matěj Horsák! Uherské Hradiště, Mařatice. 23 let. Pozri, milá, na ten stromek zelený. Student práv. Můj tchán říká, že práva zrobí každý, koho neprejde električka. Ovšem Matěj myslí na to, aby to měl všechno pojištěné. Loni tady při vystoupení vojenského uměleckého souboru Ondráš mu prdli gatě, takový velký šlic měl. Od té doby ladí spodní prádlo podle podšívky. Takže dvakrát se ptal dokonce kluku a říká, kluci, ladí ten odstín, mám tam nějaký výběr. Takže pozor, kdybyste viděli, že je tu náhodou nějaká bílá barva, tak není to, že se vzdává háže do ringu, ale opět mu prdnou gatě. Matěj Horsák! Pozri, milá, na ten stromek a zelený. Jak je pěkný, každý se něho ulomí. A jo, ty moja, a jo, milejší, taká jsi. Pokud chlapci neušiňu, neje krásný. A jo, ty moja, a jo, milejší, taká. Thank you.
Na začátku dnešního odpoledne jsme vám slibili 18 verbířů a tím 18. je Pavel Vařecha z Lipova. Ročník 1986, 38 let, píseň Páseliano Trivoli. Konečně našetří penízky, staví rodinný barák. Říkám, aj bazén bude, říká bazén, jsme tam měli na jaře třikrát, jak nám tam napršelo. Což mě připomíná krásnou historku, jestli znáte cimbovou muziku Kubíci, kteří kluci žijou jako vnuci od toho bájného primáše, tak taky si šli kupovat bazén. A jdou takové nejmenované firmy, která prodává ty čínské bazény a říkají to, že bazén bychom chceli. On říká, jak má být veliký, máme to i, říkají to, že jaké máte. No, máme tu různé velikosti, máme tu 10 kubíků, 12 kubíků. Oni říkají, já nás je 35. 35 kubíkový bazén. A jinak Pavlovi dodejme, že to má pošéfované, protože opět chán jako i tata ještě hodně pomůžou na stavbě, babičky mají slípky, tata už 5 roků likviduje králíky a vždycky se mu nějaká samica okotí, tak pokračuje dál. A Pavel, co se týká zvířátek, tak má doma jenom 2 děcka. Páseliano Trivoli, hoja, hoja. A tady jsem se díval na tu velkou obrazovku, tak jsem za ní rád, protože tam jste viděli toho chlapa velkého, který už má něco odžito. A je dobře, že ještě pro kluci starších ročníků sem chodí. Vynikající. Moc děkujeme. Porota se odchází radit, my zůstáváme na místě, musíme poděkovat za to, že jste tu vydrželi to úmorné vedro, protože budete mít za chvíli možnost si tady zatančit, protože přijde ring volný, na začátku ringu volného budou tady tančit japonští přátelé.
My poděkujeme teď České televizi, která je hlavním mediálním partnerem Mezinárodního folklorního festivalu ve Strážnici a Folklorního festivalu Dětská Strážnice roku 2024. Dalšími mediálními partnery jsou Český rozhlas Brno, Televize Noé a Rádio Proglas a máme i YouTubeový kanál, kde nás můžete prostřednictvím TV Noé vidět. Já také děkuji za finanční podporu všem partnerům, zejména pak Ministerstvu kultury České republiky a městu Strážnice. A dále tato soutěž je podporována vinařstvím VM Zborovský z Velkých Pavlovic, která dodala víno pro soutěžící. A také děkujeme společnosti Lora Control z Brna za software pro realizaci ankety diváků. A pozor, teď jsem byl šokován. Pro vítěze letošního finále soutěže je připravena hlavní cena v podobě poukazu na dovolenou v hodnotě 25 000 korun. My jsme verbovávali za flašku a ministrovávali za fidorku. 25 000 věnovala společnost ProFlight Group SRO a dotace sedlář pan Richard Sedlář. ProFlight dělají drony, že měří něco v zemědělství, energetice, průmyslu, lesnictví a dotace sedlář se zabývají administrací dotačních projektů v obcích na Jižní Moravě. Víš to? Blbě jsme se učili, víš? Dotace jsme měli dělat. Vrtulníčkem fik, fik, fik. Mohl si tady reklamu, zde ne. Tak, ale už sem přichází. S písničkou Padá, padá Rosenka, pánové Čůžo a Sajhara. Oh,
Velmi děkujeme oběma našim japonským přátelům. Bylo to úžasné. Inspiraci máte, pojďte tančit, začíná ring volný, pojďte všichni na plac. Já jsem pozval verbíře, kluci, a vyjdete pryč, protože přichází cimová muzika Lašár. A vy už se nachystaní, že na ně tak vletíte, borci, jo? Zrovna, zčista, no, tak pořádně vyžímejte, ať si tady užijou, jako, jo? Během toho se bude porota radit, zachovejte nám, prosím, přízeň a jakmile budeme vidět výsledky, přerušíme ring volný a budeme vyhlašovat. Sobotní odpoledne, milí diváci televize Noé. Právě sledujete ring volný. Na jeviště nám verbují tentokrát diváci. Porota se odebrala do zákulisí a tam se poradí o tom, kdo se z těch 18 šikovných verbířů stane vítězem soutěže o nejlepšího tanečníka slováckého verbuňku roku 2024 a bude se moci pyšnit tímto jedinečným titulem. Bývá zvykem, že televize Noé vyplňuje tento prostor povídáním se zajímavými hosty. A jinak tomu nebude i letos. Představíme vám významné osobnosti, které se podílely na vzniku a hlavně chodu programu 79. ročníku Mezinárodního folklorního festivalu Strážnice a 42. ročníku folklorního festivalu Dětská strážnice 2024. Tím prvním hostem a prvním programem, který si dnes představíme, bude dětský s názvem Kikiriki, proč pro slepičí kvoč. Jehož autorkou je magistra umění Lenka Šťastná. Ahoj, Leni. Ahoj a dobrý den.
Leni, váš pořad už proběhl, dnes ve Skanzenu začínal v 10.30, takže ty záříš štěstím, protože jsme si říkali, že se všechno vydařilo. Ale pojďme divákům ten pořad trochu přiblížit. Název zní sice dětsky, ale ta samotná myšlenka má poměrně nosné a hmotné téma. Jde v podstatě o koloběh života, je to tak? Ano, je to tak, ale já to hned zase zlehčím. My obě dvě, já i moje spoluautorka Kateřina Praxová, jsme maminky. A tím pádem dost často se nám stává, že doma si říkáme to, co kdysi nám říkali ty naši maminky. A my jsme si říkali, ne, tohle v životě svému dítěti říkat nebudu. A ejhle, je to prostě okamžik. A nastane přesně to, že já doma říkám svému synovi úplně to stejné, co jsem slýchávala, ať od taťky nebo od mamky. A člověk si uvědomuje, že opravdu to je celý cyklus, který prostě tak probíhá. A uvědomuji si to i jako taneční pedagog. Občas, když k vám přiběhne malé děcko na taneční sál, tak to malé děcko je tak strašně natěšené, jak štěně. Že není schopné spolupracovat, že prostě jenom běhá po tom sále a užívá se jako jupí, jsem tu a jsem tu s váma a je to nádhera. A pak zase najednou učíte pubertální děti, což všichni víme, že je veselé období a to naskýtá jako opravdu to zrcadlení s tím zvířecím světem v obrovské škále. Vemte si holky, když začnou si povídat, to máte opravdu pocit, že kdákají, jak jedna slepice vedle druhé, oni jsou zlaté, já je miluju, ale opravdu je s nima obrovitánská legrace. A kluci, tak ty zase začínají čepířit a chystat se před těma babama, aby prostě jim to slušilo a začínou se tak jako prát, aby je dívky viděli a prostě se tak jako dmou a píří a je to opravdu jako velice veselé je sledovat. A opravdu pak najednou přijdou zase pro mě, pro tanečního pedagoga, krásné momenty, kdy vám vaši bývalí žáci dovedou jejich děti. A to je prostě už potom taková ta radost, že to má smysl a že to je krásné. Takže jste do jisté míry zpracovali zkoušky do pořadu, přenesli jste historky a ukázali pravou tvář dětí, jo? Tak trošku ano. Opravdu jsme prolezli od toho malého dětského věku až po toho opilého, nejdřív pubertální slečny, to tam taky musí být, až po toho pubertálního kohoutka, který si hledá tu další svoji slípku do života a ty malý pipiny ho fakt neberou, jako a tak, no, takže bylo tam spoustu veselých okamžiků, kdy se divák doufáme bavil, a ne jen doufáme, my už víme, že opravdu jako smáli se tam, kde se měli smát a bylo to nádherné. Leni, jak probíhal casting neboli výběr těch dětských souborů? Já říkám, že není jedné správné cesty, jak zpracovávat folklor, takže jsme se snažili, aby to bylo velmi pestré. Vybrali jsme dva soubory z České republiky a to bylo Sluníčko z Rokycan, Pardubický Perníček, což je můj domácí soubor, pak to byly dva soubory z Moravy a to je Danájek tady ze Strážnice a Omladinka z Uherského Hradiště a pak najednou jsme ještě zaměřili do Slezska pro jeden soubor a z Ostravy k nám dojela Hlubinka. Hlubinka třeba pracuje krásným tanečním způsobem a má úžasně vedené děti opravdu takovým tím krásným tanečním nosným způsobem. My v Pardubicích jsme takoví herci, Danájek, ten se nebojí riskovat a chodí do témat, která jsou jako trošičku na hraně, takže prostě když jsem věděla, že jim zadám jako zabíjačku, takže ta zabíjačka bude opravdu veselá. A zase když se podíváme do těch jižních Čech, tak Zdeněk Vejvoda pracuje krásným způsobem jako prokompanovaně s muzikou a opírá se hodně právě o to, jako o tu muziku a o Mladinka tady takovým tím krásným tradičním způsobem. Jako myslím si, že to bylo pestré jak regionálně, tak opravdu i tím přístupem k folkloru a i těmi dětmi, že byly velmi jako věkově rozdílné, takže super. Folklorově jste doslova prošli celou republiku, dalo by se říct. Leni, Strážnice je plná krásných pořadů. Na který pořad se ty sama chystáš a těšíš se? Tak my letos tady máme děti první, druhá, třetí třída, takže my toho moc nestihneme, protože je samozřejmě potřeba, aby jsme se o ty děti postarali nejen na jevišti, ale i jako mezi tím. A tak je pravda, že nevydrží moc dlouho, takže uvidíme, co jako stihneme a co nám dovolí čas. Chápu, situace je nelehká, tak dobře, položím tu otázku jinak. Kdybys měla tu možnost, na který pořad by ses šla podívat? Jak už jsem říkala, Perníček jako jede hodně tím hereckým způsobem, takže já velmi ráda vyprávím příběhy a proto by mě lákaly balady.
Máš pravdu, balady začínají dnes v pozdních večerních hodinách, takže to bys skutečně nestihla, ale třeba zvládnete reprízu zítra ve 14 hodin. Leni, moc děkuji za krásné povídání, za představení tvého autorského pořadu Kikiriki proč pro slepičí kvoč. Ať se v práci s dětmi daří a děkuji moc, že jsi udělala čas v tomto nabitém festivalovém prostoru. Bylo mi potěšením, děkuju a všechny moc zdravím. Užijte si krásný víkend. Loučí se s námi magistra umění Lenka Šťastná a pro vás, diváci, je připravena videoukázka dětského folklorního souboru Javorníček Brno. Uvidíte část metlového tance z pořadu To nejlepší na konec festivalu Strážnice 2023. Naším hostem je vedoucí katedry estetiky Filozofické fakulty Univerzity Komenského v Bratislavě, generální ředitel Slovenského ludového uměleckého kolektivu z Bratislavy, autor mnoha knižních publikací, televizních a divadelních projektů, pořadů a doslova renesanční osobnost pan profesor Juraj Hamár. Ahoj, Juraj. Ahoj, pozdravujem a televizních divákov. Juraji, ty jsi autor pořadu balady, který, troufnu si říct, že je ve Strážnici očekáván s velkou netrpělivostí. Uvádí zvučná jména, představí se Sluk, Ensemble Flair, pěvecká skupina Blaženky, do toho Jan Rokita, Juraj Hamár, téma balady. Tak na co se můžou diváci těšit? No, ta prvá část otázky je správna, protože my sme sa s týmto programom chystali do Strážnice už 3 alebo 4 roky, aj keď to nebol program v takej podobe, ako ho prinášame dnes, ale bol zameraný na balady. No a práve ja tým, že niekoľko 10 ročí aj aktívne navštívujem Strážnicu ako autor programov a podobne, tak samozrejme, že som tu počúval prekrásne balady a to ma inšpirovalo vytvoriť samostatný program. Samozrejme, balady sú piesne, ktoré rozprávajú príbehy. Sú to rozsiahle epické piesne, sú to krásne piesne, ale to by nestačilo pre tak veľký program, že program má asi 80 minút. No a niekedy pred 2 rokmi som o tom povedal Jankovi Rokitovi, že mám taký sen. A Janko hovorí, tož Jurko, výborne, ja som práve vydal dvoj CD o baladách a začala tá spolupráca, na konci ktorej je tento program balady. A je treba povedať, keď sme hovoríme, aby aj diváci sa mali na čo teší, že sú to nie len krásne piesne, ale samozrejme my sme vytvorili aj niekoľko choreografií k tomu. Balady sú pomerne chmurné téma. Ja vím, že by sa nemělo prozrazovať, ale čeká nás i nejaké pozitívne, nejaká pozitiva v celém pořadu? No samozrejme, minimálne to pozitívne je, že zločin na trest, to znamená, že vlastne to zlo a zločin býva obyčajne potrestané či už zásahom osudu alebo podobne, ale trošku vážne. No prvá vec je, a čo sme chceli, aby aj trošku optimisticky vyznelo, je hudobné spracovanie,
pretože to štylisticky trošku posúva tie pôvodné znenia ľudových balád a samozrejme tie choreografie, ktoré sú komponované priamo na balady a tie sú v takom modernom štýle vlastne. Takže to je myslím, že celkom fajn a je tam veľa pozitívnej energie, som o tom presvedčený. Juraj, v tomto pořadu dochází ke spojení v podstatě profesionálního tělesa s těmi amatérskými. Navíc jde o československou spolupráci. Tak jak probíhaly zkoušky? No, velmi, na jedné straně velmi krásně, na druhé straně velmi těžko, protože ano, my jsme profesionální těleso, takže my, když jdeme na zkoušku, jdeme vlastně do práce. Keď Flair Ensemble ide na skúšku alebo Blaženky, tak idú z práce na skúšku, ale dali sme to dokopy. Veľmi dôležité je v takýchto okamihoch to, že preskočí nejaká umelecká iskra medzi autormi a interpretmi, lebo treba povedať o tom, že teda nie som ja len autor, ja som síce bol autorom toho nápadu, že dajme to dokopy, ale samozrejme nesmieme opomenúť spomínaného Janka Rokitu, ktorý aj so Stanom Paluchom napísali krásne aranžmány týchto piesní, choreografov Laca Cmorea, Stana Marišlera a ďalších, ktorí sa podielali na tom, scenografku Evku Ižikovskú, tiež československá spolupráca so Slukom, a za významnou výtvarničkou a tiež scenografka Katka Holková. Bohužiaľ, tu z technických dôvodov nemôžeme predstaviť veľkoplošnú projekciu, na ktorej sa zasa podiela Janšicko, takže je to veľmi veľký tým autorov, ktorí bez nich by to nešlo, no a v neposlednom rade samotní interpreti. My vám budeme moc držet palce, ja osobne sa na pořad moc teším a taky ho očekávam s netrpělivostí. Juraj, kdybys měl pozvat na nějaký pořad, který jsi třeba navštívil, který se ti líbil tady z letošní strážnice, který by to byl? No mne sa veľmi páčil rok českej hudby, veľmi, veľa sme toho nestihli, takže sme sa aj rozdelili s kolegami. Veľký zážitok už dlhodobo mám z akcií v Skanzene a pod Platanmi, to bol veľký zážitok pre mňa, pretože už som mám starší vek a rád postretávam priateľov, kde nie je taký nával ľudí a podobne. A ešte navyše, my sme radi, keď nám slnko praje v strážnici, ale bolo to veľmi kruté. Takže to boli také programy a teším sa ešte na ďalšie samozrejme. Juraj Hamár je totiž mimo jiné také skvělý loutkoherec, který právě pod Platany dnes ukazoval své kouzla a ta je Bábek. Juraj, moc děkuji za pozvánku i na dnešní pořad, který začíná ve 22.30. Reprízu bude mít zítra ve 14 hodin. Děkuji za povídání. Velmi pěkně děkujem a těším se na všech diváků. My se těšíme na tvůj pořad. Loučí se s vámi profesor Juraj Hamár a pro vás diváci je připravená další ukázka. No a koho jiného než slovenského ludového umeleckého kolektivu uvidíte část vyhadzovaných z Mijavska, a to konkrétně z vystoupení vojenského uměleckého souboru Ondráž a Sluku z Mezinárodního folklorního festivalu ve Strážnici z roku 2019. Thank you.
Strážnický festival to není jenom hudba, zpěv a tanec, to jsou také tradice, kroje, šátky, stuhy a také mnoho zážitků. A jedním takovým doslova gastronomickým zážitkem je jarmark chutí a vůni. Dovoluji se vám představit paní Marii Sikorovou. Dobrý den, Marie. Dobrý den. Marie Sikorová je zaměstnankyní Národního ústavu lidové kultury ve Strážnici, který je hlavním pořadatelem Strážnického festivalu, ale hlavně vám ji chci představit jako autorku pořadu Jarmarku chutí a vůni. Marie, pokud se nepletu, jarmark má už 8. ročník, tak čím si získává tu oblibu u diváků? Jarmark chutí a vůní již od svého počátku se snaží nabídnout návštěvníkům jídla, pokrmy, občerstvení, které v jiných částech parku a vůbec ve městě nenajdou. Což znamená, že se snažíme prezentovat jídla, která již z našich jídelníčků vymizela, ale dřív byla naprosto běžnou součástí stravy. A taky chceme nabídnout a představit výrobky místních malých výrobců, řemeslníků a výrobky a jídla, která jsou například oceněna regionální značkou, regionální potravina, což je značka kvality a rozumného a tradičního přístupu k výrobě a produkci tady těchto záležitostí. Jarmark chutí a vůní probíhá v průběhu celého sobotního dne, začíná se už v 10 hodin, končí se v 19, tak co mohli v průběhu dnešního dne návštěvníci dobrého ochutnat, co jarmark nabídl? Tak začnou například těmi právě oceněnými výrobky značkou regionální potravina Jihomoravského kraje, což byly domácí hořtice, pro pány pivo, které získalo taky tuto značku, pak dále třeba víno z malého začínajícího vinařství, které doufáme, že i tady tento program pomůže nakopnout úspěšnou kariéru, pak tradičně báleše, patenty, pagáčky, spousta druhů, buchet, ptáčů, koláčů, svatební koláčky, a nesměl chybět taky ručně vyráběné sýry z Kuželova. No a vedle gastronomického zážitku pro rodiče jsme si připravili i zábavu pro děti a celý tady tento program doprovázel ručně poháněný dřevěný kolotoč, který mohli děti po celý den využívat. Marie, na jaký pořad byste pozvala ve Strážnici diváky, který vás nejvíc zaujal? Já bych určitě diváky pozvala do našeho strážnického skanzenu, kde probíhá také vlastně program po celý víkend a skanzen jenom svojí kouzelnou atmosférou tradičních objektů, domků ze Slovácka, z jihovýchodní Moravy, tak nabízí pořady primárně regionálně zaměřené, v komornější atmosféře a to si myslím, že nabízí naprosto neopakovatelný zážitek. Moc vám děkuji za rozhovor, že jste si udělala čas na diváky televize Noé. Děkuji, nashledanou. Děkuji vám, pěkný večer, nashledanou. A já pozvu rovnou druhého hosta, kterým je Zdeněk Vejvoda. Zdeněk je pedagog, učitel na hudebně-dramatickém oddělení Pražské konzervatoře, hudební redaktor Českého rozhlasu a rádia Proglas a také pracovník Etnologického ústavu Akademie věd České republiky, oddělení etnomuzikologie a etnochoreologie. Zdeněk Vejvoda. Dobrý den, Zdeňku. Dobrý den. Zdeněk je také spoluautor pořadu, hudebního pořadu, kterému se budeme právě věnovat zítra dopoledne. Co je zajímavé na tomto pořadu je název Opěvovaná města. Tak která města budeme opěvovat? Tak opěvují se různá města, ale my máme na mysli naše dvě největší metropole, to znamená Prahu a Brno. Takže to budou ta naše města opěvovaná. Super, Zdeňku, omlouvám se, budeme muset přerušit náš rozhovor, protože už zní fanfáry, což znamená jediné, že se nám bude vracet na scénu všech statečných 18 verbířů. Sledoval jsi jejich výkony? Sledoval jsem závěr a je to dechberoucí, tak se těším. Je to živý vstup, nevíme, co se bude dít. Zdeňku, moc děkujeme, přijďte zítra dopoledne na Zdeňku v pořad Opěvovaná města Praha, Brno a předáváme slovo Ladiku Šimovičkovi a dozvíme se, kdo že bude vítězem soutěže o nejlepšího tanečníka slováckého verbuňku. Dámy a pánové, právě teď za mnou nastupuje 18 nejlepších verbířů ročníku 2024. 39. obnoveného ročníku soutěže a 79. Strážnice. Hned za nimi pak bude nastupovat odborná porota. Poprosím také, aby nastoupila muzika, která tu býti má. Myslím si, že to má být cimbová muzika Olina.
přestávce ještě teď, než přijde, tak poděkuju moc Petře Grafe, která připravila tady tento dneska vlastně v košili variovaný strážnický modrotisk. Petulko, děkujeme za to, že máš odvahu a že se nebojíš toho, že dáváš fantazii v té moderní interpretaci lidového oděvu. Kdo? Petra Grafe. Má taky odvahu je Štěpán Hubačka, protože ten je tím předsedou, který to všechno řídil, který to hnal dohromady a dopředu. Tak přeji pěkný sobotní podvečer. Já to nebudu už držovat nějakým povídáním, protože doba pokročila. Takže půjdeme rovnou k vyhlašování. Vyhlašujeme 5 míst, půjdeme od toho 5. Takže na 5. místě se letos umístil Jakub Říha. Jakub Říha na 5. místě. Bývalý vítěz, který si udržuje formu, protože letos porazil zbývajících 8 verbířů, si dobře počítám. Nevím, jestli jsem to dopočítal dobře. To uvidíme. 4. místo patří Petru Poláchovi. Petr Polách. Po tom, co dostal vyčiněno v základním kole za výběr písně, za zpěv, tak tentokrát se mu dařilo podstatně lépe a je na místě 4. Tak, jdeme na ty medailové pozice. Na 3. místo dnes vystoupal Martin Vašulka. Martin Vašulka, dvojnásobný vítěz strážnice, získává další z cenných kovů do své sbírky. A v roku 2024 má tento cenný kov barvu bronzu. Tak, 2. místo si vybojoval Marek Salaj. Marek Salaj na 2. místě. Víte, že začátek toho koncertu byl velmi našlapaný. Tyto dva verbíři šli hned po sobě, první a druhý, a teď jsou na 3. a 2. místě. A než vyhlásíme, já ještě pozvu sem Libora Knotka, který bude za sponzory za ProFlight Group, SRO a dotace Sedlář předávat cenu. Pane Libore Knotku, jste tu, výborně, pojďte. Štěpáne, já ještě chviličku, protože ti dáme fanfáru. Muziko tuž. Vítězem soutěže o nejlepšího tanečníka slováckého verbuňku v roce 2024 se stává Karel Vlašic. Karel Vlašic, který byl dlouho tím stříbrným korním princem, letos všechny porazil a teď už to nespletu, protože ten porazil 17 dalších verbířů. Dámy a pánové, tak to končí dnešní soutěž. Moc děkujeme za to, že jste přišli a tento pořad nemůže končit jinak než sólem pro vítěze, pro krále verbuňku, kterým je Karel Vlašic. Já chodím za děvčaty.